Co? Já jsem nevinnej. Sakra, ještě mě někdo tady zabije. Za to, že ničím, co já jdu dál ještě. Proč tak zvou, pane bože? Co jsem jim udělal? Už neřvěte, já chci natáčet video. Ano, hodně velká špína, takhle zcestovalá špína. Ahoj lidi, tady a vítejte u dalšího videa. Dneska jsem na Ukrajině, v malý vesničce jménem Michajlivka. Tady jsem bydlel já, Jura a babička z máminy strany, to znamená mý mámy máma. A řekl jsem si, že dneska bych vám mohl ukázat, v čem jsme to žili. Ano, je zima, takže to není úplně ideální. Za mnou můžete slyšet ukrajinský husy. A zkouším svůj nový stabilizátor, tak doufám, že se video moc nebude klepat. O čem bude dnešní video? Chtěl bych zavzpomínat společně s váma na místa, v čem jsem vyrůstal a jak se tady na Ukrajině ve vesnicích, na vesnicích bydlí. Takže pokud se vám tohle video bude líbit, tak mu dejte lajčík a já vás jdu provést. Většinou věcí, co jsem psal v knížce, v mý nový knížce, tak jsem popisoval situace, věci, zážitky, historky, vtipný, méně vtipný, z tohohle prostředí. Ukážu vám husy. Takhle vypadají ukrajinský husy a docela jsou i ticho. Dělejte nějaké vystoupení. Na rovinu, já bejt menší, tak k ním takhle blízko nejdu. Já jsem byl takovej strap, já jsem se jich tak bál, oni kousali, dělali různý zvuky, no hrůza husy, nebezpečný stvoření. Takhle vypadá plot, ten nejlevnější. Co se dal kde sehnat a udělat vlastnoručně. Samozřejmě nikdo ten plot nekupoval. V tomhle z tom baráku bydlela prababička a praděda. Ten barák byl z hlíny, pozor na to. V tomhle z tom bydlela babička a děda. Ježišmarja, sledujte to. Tam někdo udělal takovej bordel. Cože? Vidíte to? To je z kukuřice. Jo, a tam ta pec, tak v tý se pekly ty nejlepší pečený brambory ever. Proto miluju tak moc pečený brambory. Tady vznikla moje závislost na pečených bramborách. Pradědeček a prababička mi dělali ty nejlepší pečený brambory. Mňam. Exkurze jak praset, jo. Další sláma. Tady je garáž. Tady měl strejda svý auto. A vonilo to tam strašně vždycky krásně benzínem. Akorát se tam nedostaneme. Kouknem se do toho baráku. To je fakt z hlíny barák. Z hlíny. Já když jsem byl malej, bylo mi třeba 4-5 let, praděda vymyslel takovou věc, že mi řekl, za každou skleničku vypitýho mlíka budeš mít 5 kopíjok, což je jakoby 5 halířů. Přepočtu, jako chápem. Takže já jsem byl vždycky motivovaný pít mlíko právě těma penězma, no já jsem byl hrozný zaprodanec už v tu dobu. Ale vymyslel to praděda, ne já. Já se bojím, že to na mě může klidně spadnout, tyjo. Těch flašek ale? Kdo to sem dává? Jo, tyjo, tohle je studna. My jsme se vždycky s bráchou strašně báli, že do ní spadneme. Tomuhle říkám bezpečnostní zámek. Čuvole, to je pokoj. Pětihvězdičkový hotel, sledujte. I se snídaní. Bych se mohl stát normálně hoteliérem. Bych pronajímal ty nejlepší pokoje na Ukrajině. Wow, a tady jsou sousedi. Další luxusní pokoj, koukejte na to. Na tom by se spalo. Lepší jak Maledivy. Tak, potom jsme tady měli stodolu, prostě pokoj pro krávy. Jo, tak to je stodola. Doufám, že tady nebude nikde nějaká myš, která mě sežere. Takhle to tady vypadá. To bylo jídlo, jsme měli přes zimu brambory, aby vydrželi co nejdýl. Lidi, tady to všechno funguje úplně jinak než v Česku. Že jo, tam je velký pole, tam jsme zasadili brambory, vyrostly nový z toho, pak jsme je museli všechny sklidit, dali jsme je do sklepa a celou zimu jsme jedli ty brambory, co jsme právě vypěstovali. Ještě umím mluvit česky, což se divím. Jsem chvilku na Ukrajině a už přemýšlím ukrajinsky. Ano, tady žila kráva, nebo několik kráv. I prasata tady byly. Tady žili prasata. Moment. Tam je prase. Cože? Čau. Nazár, neboj. No a tady byla kráva, další kráva. Tady až na 4 krávy se vešly. 1, 2, 3, 4. No ale to prasátko je boží. Prasátko, ukaž něco. Ukaž beko. A tohle jsou ukrajinský profi zámky. Takhle to tady funguje. Tak tohle to jsou výkaly. Předpokládám od prasete. To dírou se sem házeli veškerý výkaly, hovínka. A tohle se potom bralo, dávalo se to na pole, aby bylo úrodnější. No a pole máme tamhle. Obrovský pozemek zase. Tamhle je kadibudka, v tom se normálně kakalo, protože v tom baráku tady, tam není žádný záchod, žádný umyvadlo, žádná tekoucí voda, nic. Hej, cože, tady mají i krůty, kohouti, slepice, krocanice. No a tady obrovský pole až dolů. Na tom poli se pěstovala kukuřice,
kukuřice, brambory, okurky, rajčata, všechno, co vás napadne a co se dá jíst a co se dá sehnat v supermarketu, tak se tady pěstovalo. Chápem? Tady je druhá část pozemku. Tohle je hruška, ten druhý strom. A tam byly nejlepší hrušky, to si pamatuju. Jdem se mrknout, jak vypadá záchod, kadí budka. To všechny totiž strašně zajímá. Hlavně mě, ale ticho už. Aha, tak to už je zakopaná kadibudka. Dřív tam samozřejmě byla taková díra a do té se kadilo. Jsme teďkonc v takovým domácím sadě. Švestky, třešně, višně, maliny, ostružiny tamhle rostly, to si pamatuju, za tím barákem. Všechno tady bylo, všechno se pěstovalo doma a nemuselo se vůbec nic nakupovat v žádným marketu nebo tak, jo. Takhle každý barák tady má takový svoje pole. Lidi si tady pěstujou prostě, aby měli co jíst a takhle si pěstujou. Žádný supermarket, žádný jiný obchody tady nejsou. Přes zimu musí žít z toho, co sklidili na podzim, no. Vemete špalek, dáte ho na jiný špalek a sekáte sekirou dříví, abyste měli jak v zimě topit. Takhle se štípe dříví a takhle pak vypadá. Tady jsou nějaký pak fošny na další stavbu kadibudek nebo já nevím čeho všeho a tady nějaký profesionální zámek. Že to je ještě takovejhle systém. Ty vole, vidíte toho obrovského kohouta tam. Máme tady kachny. Jo, oni se mě bojí, tady další kachny. Koukejte, vidíte to? Jo, což je. Takový betly tady. Kde je ten obrovský kohout? Slepice umí lítat, všimli jste si? Koukejte na toho kohouta. Ten je velký. Obří kohout. Tady už jsem toho tolik zažil v té kadibudce. Jo? Takhle vypadá díra, do který se kaká. Takhle vypadá ukrajinský toaleťák. Normálně to je pojízdná záležitost, jo? Sem dáte koně a on vám to táhne. Jak v popelce. Tady jsme vždycky v létě měli kuchyň. Ježiš, koukněte na to. To je úlovku. To jsou mouchy, jo, kdybyste nevěděli. Mouchy a různý takový další věci. To visí vždycky ze stropu. Ty jo, to je už pro slepice tohle. Tak tady na tom se normálně vařilo, říkám letní kuchyň. Takže jak funguje vaření na Ukrajině, sledujte. Tohle otevřete, aha, tak ono to celý spadne, tak radši ne. Do toho se dali ty nasekané špalky, zapálilo se to, podle toho, jak velký hrnec jste vzali, tak jste dali pryč tyhle ty železa a vařilo se. Tam byl oheň a tady to bylo horký, vidíte? A tady se peklo. Tyjo, my když jsme byli malí s bráchou, tak to tady bylo vždycky obrovský. A teď je to takový pidi, já tady stojím a je tady tak málo místa. Co tady máme dál? To je zase pro koně. No koně, jak jako pro koně, prostě tohle táhne kůň. Tady byl strašně nepříjemný, agresivní pes. Měl tam boudu, já si to pamatuju doteď, fuj, pořád štěkal. Co máme tady? Koukejte, to je pumpička. Tady si pamatuju moc dobře. Jsme měli obrovskou hromadu melounu, obrovskou. Strejda, který nás naučil, když jsme byli fakt mikro s bráchou, aby jsme vykali rodičům. Tak tenhle strejda obchodoval s melounama a fungoval to tak, že on je někde nakoupil v jiné části Ukrajiny, na východě, kde je teplo a kde se pěstujou a tady to směňoval za brambory. Takže tamhle jsme měli spoustu melounů a říkali jsme, jak se máme a pak jsme se jich přejedli a od té doby už jsme s brachou melouny nemuseli. Tady se škrábe bláto z bot, to je strašně důležitá věc. Vezmete boty. Tak ho škrábete, jo. Tady stála míchačka na beton. Nebudu říkat jak nebo co, ale řeknu vám jenom výsledek. Brácha měl pryč kus palce. Ano, useknul jsem bráchovi palec. Více se dozvíte v knížce právě. Takže určitě neváhejte a objednávejte. Budeme ji mít na enjoythemovement.cz od 1. března. Já když jsem usekl ten prst, tak jsem běžel sem za barák. Tam jsem se schoval. A byl jsem z toho tak v háji, že co teď, když jsem bráchovi úsek kus palce, tyvo, neskutečný příběh. Jdu vám ukázat to nejdůležitější a to hlavní, kde jsme spali a tak dál. Schody, dřevěný tohle je bezpečnostní zámek nejvyššího levelu. Stabilizátor, vidíte to? Tady spala babička. Tady jsme vždycky jedli. A když byly nějak návštěva nějaká, tak tady se prostě hodně chlastalo. Klasika. Tady je kuchyň zimní, tady se v zimě vaří, stejný systém jako v té letní kuchyni. Tohle to už je moderní, to dřív neexistovalo. A tohle je pec, v téhle peci babička dělala nejlepší chleba. A co je hustý, tak když jsme byli malí, tak jsme spali na peci. Normálně jsme tam jedli, spali a tak a pro nás to byla taková atrakce s bráchou. A takhle jsme se sem vždycky dostali, vidíte to?
tolik místa tady je. Tak tady jsme fakt spali, byla sranda. Co tady máme dál? Tady máme fotky, to se fotili už v Česku. Tak, a takhle se tady topí, borci. Sem se zase dává dřevo a z tohohle pak je teplo. Tady byla postel, tady jsem spal. Všechno je jasný. A poslední pokoj, skříň. Tam babička měla vždycky nějaký peníze. Koukejte na to. Taková ozdoba. Oh, postel pro hosty, to když sem někdo přijel na návštěvu, tak tam spal. No a v tomto jsme bydleli, prosím pěkně. Je to tak? Je to tak. Nic jsem si nevymyslel, je to všechno pravda. Jo, sledujte. Cí krás. Neuvěřitelný. Takže tohle to byla taková procházka. Já jsem vám ukázal prozkoumávačku nejdřív, pak jsem zazpomínal, co všechno se tady udělo, co se tady stalo. Takže to byla první babička, první místo, kde jsem na Ukrajině žil. Více se dozvíte taky v mý knížce, kterou budete moct koupit Enjoy the Movement i jinde, všude v knihkupectvích lepších. Potom vám ještě samozřejmě natočím video, video prozkoumávačku 2. A ukázku toho, kde jsem žil u tátový babičky, tím myslím u babičky z tátový strany, nebudu to komplikovat, u tátový mámy. Tak doufám, že to pro vás bylo zajímavý, že jsem vám ukázal i Čuníka dokonce. Ukaž, Beko. A spoustu dalších věcí, jak jsme tady žili, co jsme tady dělali, jak to všechno tady pro mě fungovalo kdysi. Byl jsem mega nadšený z toho, jak babička skvěle vařila. Super to tady bylo. Tak jo, takže pokud se vám video líbilo, tak můžete dát like. Já se s váma loučím, jdu zavzpomínat ještě. A čus!